Nic mi nenapadá. To je poslední krám, co jsi koupil, ty vole. A já z toho složím. Já už toho nikdy nikam nejedu, tohle, to fakt. A teď jsou dobrý. Jo, a takovou radost jsem z něho měl, člověče. Čus párci, já vás vítám u novýho videa a dnešní video bude o Vikingovi 3.0. Ano, koupil jsem dalšího volváka, tentokrát to není XCčko, ale je to V70. Nicméně story zatím je taky dobrá, jako stavili mě policajti atd. Ještě jsme málem nedojeli a ještě nás vypek Viking. Jednička a no bylo to zajímavý, to vám všechno pustím tady dnes tom, ale jenom jsem vám chtěl poděkovat, že objednáváte na e-shopu, moc krát díky a díky tomu můžou vznikat tady dnes ty videa a takovýhle projektík. Ještě teďko novinka, hodím to tam s předstihem, budou takhle nový voňky s Boďou. Takže to tam už bude, když tohleto video bude online, tak už to tam bude. Samozřejmě sučící ručníky, novinky, nebo já už je tam mám nějaký pátek, ale takhle novinka, léto je za dveřma, takže to pojede samozřejmě nějaký tady dle tonovací folie, jsou tři druhy, světlá, tmavá a takový střed, to co mám na Poršáku, hodně jste se mě na to ptali, takže to tam všechno bude, samozřejmě kosmetika, tadyhle od Kochu, všechno tak nějak se snažím držet skladem. Chtěl jsem vám poděkovat, že objednáváte a že se ke mně vracíte na ten e-shop. Fakt díky moc, vážím si toho a jsem za to rád a opravdu říkám, díky tomu můžou vznikat takovýhle sranda videa a hrozně mě to baví. No a teď už to nebudu zdržovat, pustím vám video, co jsme točili vlastně na začátku roku, když jsme jeli tady pro tu V70. Užijte si to a ještě jednou díky moc. Takže co svět nechtěl, stal jsem se majitelem dalšího Volva. Takže tady stříbrňák 3.0 Viking. Že tady ještě vlajku k tomu dostává. Jako dárek vozidlu. Župan takovej. Ty vole, tak to já to tam pověsím normálně za to. Ty vole, tak to je dobrý, no. Tak to je dobrý, tak moc krát děkuju, jako. Ty vole, snad dojedem. Takovýhle fešák, to je, člověče. No. Teď jsme se tady shodli možná i na tom, že je škoda ho, jako, kuchat. Na XCčka, no. Aby se zachránili. Takže moc krát děkuju, člověče. Normálně už teď je mi ho líto rozebírat. Možná půjde stříbrnej. Na rozkuch. Takže tady to začíná nabírat na obrátkách, tady ten příběh, jo, s volvákama. Hele, zastavili mě policajti na dálnici, normálně Simírové, a dostal jsem tady údržek, nicméně byli úplně v pohodě, já jsem byl teda taky v pohodě, já jsem spíš koukal, byl jsem jako hotový z toho, co mi řekli, protože protože mám technickou tady na tom autě do dubna, ale do dubna 23 ne, on je 24, jo. Takže to jsem si měl jako zkontrolovat, to jsem si neskontroloval, to je moje chyba. No nicméně, ruplý okno tomu úplně nepřidalo, ale byli fakt milí a vyšli maximálně vstříc, což se jako mohli mě tam vykostit jako brutálně. Takže moje záchrana byla to, že jsem to dneska koupil, to auto. No a teď se stalo to, že auto z ničeho nic na dálnici přestalo jet, takže to asi jdem utáhnout a uvidím, co s tím vykouzlíme tady, jako. Opravdu to začíná nabírat na obrátkách, tady ten švédský příběh. Je to fakt hezký, no. Tyjo, to je pekelný. Tak co? Co je? Dobrý. No, skvělý. Tahala jsi někdy na laně? Ne, nikdy. Tak musíš je pomalu a já to budu přibržďovat. Musí být furt naplý. Jo, to budu řídit já, ty pojedeš normálně, jako pojedeš, nevím, jako pomalu, ne, že tady zandáš plnej, knedlik. Těžkou nohu nesmíš mít.
Hejď Bedřich. Tak já to tam uvážu a jedem na benzínku nikam, najdi nějakou benzínku tady. Ty vole, tak tohle je sranda, ono tady není ani tažný oko. A ono to... Tak, když došla nafta. Tak jo. Protože já to nemůžu mít jednoduchý jednou takhle, no. Takovou radost jsem z něho měl, člověče. Tak paní jela teda na základě toho, že tady není to tažný oko. Lano tady je, nebo respektive bylo v druhém autě. Ale tady v tom autě tažný oko není. Takže uvidíme, co s tím vymyslíme, no. To bude ještě zajímavý. Každopádně jsem rád, že tady mám aspoň pití studený, který mi na ten krk pomůže. Velká paráda. Volvo prostě skvělý zážitky. Ale jako baví mě na tom jedna věc, co je v tom kufru, jo. Tam je takový jako MacGyver starter pack. Že tady můžu jako vykraftit něco. Plno vody, CD. Tohle nějaký, to je od baterky, myslím, nebo od něčeho. Ty náhradní díly. No, ale to důležitý, co já potřebuju, to je kůl. To se možná bude hodit. A to hlavní tady není, no. Ty vole, to mě posere, ty vole, to je... Ty vole, jsou věci. Tohle už ani nezavřu, jo, tady je zapik. Tak aspoň se můžu ohřát. Jo, dobrý. Tak mi bude aspoň teplo, až tady udělám ohýnek. Počkáme, až přiveze kanistr z naftu, protože mně to přijde, když tam není nafta. No. Paní přijela s kanistříkem, dal jsem na benzín naftu. Naftu? Vestu samozřejmě mám, kdyby já hned něco, tak aby bylo vidět. No teď už. Něco připomíná, když jsme vezli to první stříbrný, taky tam byl problém, kde to nejela. Máš tě ráda? Ne. Tady dobrý. Akorát jsem tak chcel z mrazu. Dlužíš mi 700. Fakt, to bylo takhle drahý, jo. 300 kanistra, 400 nafta. To jsou vědří duši. Já doufám, že to pojede, a to je nějaká hody. Co s tím uděláme? To neotáhneme bez toho oka. No. Jako vázat to tamhle za nápravu, nebo to se mi nechce. To vytrhneme celý předek. Já se prostě neponaučím. Já to vím. Mohl jsem si je pro Kajena, bylo by to v pohodě. Třeba bych dojel. Takže zkusíme to. To chvilku bude možná trvat.
hajzlu, to necháme to tady v příkopu. Lehká naděje tam byla, ale hovno. 0,25 to napsalo. Já to nechám napočít. Něco tam bylo, nějaký náznak. Já se bojím, že vytřískáme baterku ještě, ty vole. Ty krávo. Ty vole, to je v prdeli. Co s tím? Já jsem se bál tohohle z toho, že to nastane. Prdeli. Co si přemýšlet? Co s tím uděláme? Nic mi nenapadá. Při nás všichni svatý. Tak jedem. Jo, ještě ta dvouhmota není úplně nejlepší, no. Jo, tady se dějou nějaký věci. Tady to pípá. A mizí kilometry tam. V tom tripu. 1,9. A čas, ten normálně běhá zpátky. A nevím, jestli to tady... Jo, aha, tady. Co to tady? 37, ono to běhalo jako tak různě. Tamhle, hele. No to jsou věci, hlavně, že to jede, no. Takže hoši, my jsme tady sedli do druhého, do toho prvního XCčka. A tady prý zaselo rádio, protože to tady běželo na startování, že se objevily nějaký chyby. A já když zařadím, tak to nic neudělá. A nejedu. Ty vole. Tak počkej, já to zkusím vypnout, zkusím nastartovat. Já si myslím, že už nenastartuju, že tady něco se stalo. Vybitý. Máš ráda teda volba. To je poslední krám, co jsi koupil, ty vole. A já z toho složím. A já z toho nikdy nikam nejedu, tohle, to fakt. A teď jsou dobrý, ty vole. Ne, nejsou. Je to pěkný. Jedno v píči, druhý v píči, ty vole. Hele, tak já to budu muset nabít, ale. Já to budu muset, ty vole, nabít. Takže teda, severský příběh nekončí. A Viking je jako jednička začal stávkovat. Vybila se asi baterka teda. Ale nevím, co tady drží. A... Připojení mé baterka se odjede domů třeba. Se ohřát. Já jsem tady jako asistence, ty vole, protože ani kufr debilní to neumí držet. To jsou jako dobrý auta. To je jako... A tenhle sen má aspoň to oko. Tady. No. Ten je připravený. Je, tady jsou nějaký věci. Je zmrznou prsty. Jo, to bude dobrý. Dělej. Ty vole, to je velká baterka. Už nemusíš točit. Aha. No, takže... máme po 8 hodině a tento... Kolik jsme vyjeli? Ty jo, já nevím, kolik jsme jeli. No, po 9. 9 třeba. Po 9. No. Po 9. No. A blížíme se teda domů, doufám, že dojedeme.
bylo štěstí, že máme z čeho vykrádat ty díly tady do těch aut, že už se mi tam nahromadili tři. Tak snad teda dojedem a já jsem zvědavej, jaký kuchnu. Možná kuchnu tohle, to první, protože to je jako v nejhorším stavu tak nějak z těch tří. Takže uvidím. Jako myslím si, že dnešek se vydařil. O papíry jsem naštěstí teda nepřišel. To jako fakt to bylo o papíry. To jak mě zastavili. A asi jsem možná na styd nebo něco, ale nevím, nejsem si tím úplně jistý. Je mi hrozná zima, ukazuje to minus 8. Tak já si myslím, že jsme si vybrali dobře Švédy, že nás nikde nenechali. Normálně jsou na to zvyklí a švédská ocel je prostě dobrá. No, co se to teda myslíš jako? Ještě se mnou budeš tady potom, nebo asi jako něco se tam stane, nebo? Ne, asi jsem jí překvápko, ale to aspoň se s tebou nenudím, no. No, tak každopádně, no. Jo. Co ten Béďa, máme ho, nezmrzlo. No takže máme tu další den po tom včerejším fiasku tady se Stříbrným s Vikingem 3.0 a říkal jsem si, že by bylo dobrý si to trošku projít a já furt nevím, který jako vlastně bude sloužit jako náhrada do toho modrýho, jako ta pohonná jednotka. Jestli z XCčka Stříbrnýho, z toho úplně původního, což je Viking 1.0, a nebo tadyhle z toho, z Vikinga 3.0, to nevím, protože rozhodně chci zachránit to modrý, protože to je jako v daleko lepším stavu, má nejmín z těch aut na to a má nějakou jako dobrou výbavu. To stříbrný tak vybavený, to XCčko, Viking 1.0, tak vybavený jako úplně není. Tohle teda má výbavu jako velice dobrou, nicméně nemá to technickou, má to prasklý okno, je tam v prčicích dvouhmota. Ještě by bylo dobrý říct, že to auto jsem teda koupil díky vlastně klukovi na Instagramu, který se mi ozval, že to jeho kamarád má na prodej, že si pořídil jiný XCčko V70, tady tu stejnou akorát černou tuším, a že mi ho celý takhle, jak je, nechá za 10 000 korun, což pro mě bylo úplně jako super, takže jsme se domluvili, já jsem tam jel a z toho vzniklo tady ta část předtím, ze včera. Takže já mám celý pojízdný auto, jo, no a můžu z toho vyškubat nějaký věci nebo ho zachránit, to ještě ne, to se mi teď honí ještě hlavou, který vlastně z těch dvou stříbrných zachráním. Tady je něco na střeše, tady byl nějaký kytovec akorát, takže to nevím, no, hele, nevím, co pod tím je. Jo. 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 Tak zachráním asi tam toho druhýho. Tady se něco dělo na střeše, to jsem si včera ani nevšim. Tady je nějaký kytovec trošku, no. Jo. Ty vole. Tak tady se děli věci asi. Jo. Tak. Hele, zadek, hajzlák. Bylo to včera připravené. Tady mám vlastně ještě tu šálu. No, takže takhle. A možná to dopadne tak, že vykuchám tohodle z toho. Já nevím, no. Prostě tady pozůstatky ze včera. Ale to auto jako není špatný. Furt jako jede, tady drží i ty spěry, což je jako dobrý. Nevím, co víc k tomu říct, hele. Pro mě byl prostě důležitý ten motor. A ostatní mě jako tak nějak jako nezajímalo. Takže má to bufíka, což je taky jako paráda, nevím, jestli je funkční, to jsem ještě neskoušel. Takže možná by se nabízelo spíš kuchnout jako tohle, no. Oni se mi tady hrozný věci jako hlavou. No. Ale vlastně tady len to všechno by mi z toho zůstalo, můžu to použít tam len do toho modrýho. Všichni, kdo mě znají, co s kterým já se jako bavím, tak si ťukaj na čelo, proč vlastně jako řeším tady ty starý krámy, jenomže já nevím, mě to prostě baví. Takže místo toho, abych si koupil jedno pořádný auto, tak jsem koupil tři úplný vraždy a dám z toho dohromady snad jedno nebo dvě auta, no. Doufám, tak se na to zvědavej. Jo, to bude sranda jako tohle. Ale hlavně to dělám i z toho důvodu, že já prostě potřebuji doplnit mezery, co se týká jako motorů a nějakých takovýchhle věcí.
Takže já bych se to fakt rád chtěl naučit, jako abych věděl, co a jak pořádně, protože na ty motory úplně jako tak dobrý nejsem, spíš vůbec. A myslím si, že jako tohle to mi chybí a chtěl bych se to jako trošku naučit. A tohle si myslím, že jsou ještě takový jako v uvozovkách jednoduchý motory, že na tom nic moc není. Takže na tom se to dá krásně naučit, jako jak přehodit motor a takovéhle věci. Takže samozřejmě nebudu to dělat sám, pomůže mi s tím asi nejspíš Lukáš, říkal, že já bych to sám dohromady teda nedal. Možná jo, nevím, ale trvalo by mi to určitě tisíckrát díl, jako než s ním, kdyby za mnou stál a říkal mi, co a jak mám dělat. No to je ale krásný pejsek tohle. No hele, my to máme o dva dny později. Já jsem včera to trošku zkoumal a myslel jsem si, že tento skandinávský příběh bude dobrý. Nakonec úplně jako ho zachraňovat nebudu. Já jsem si myslel, že bych ho zachránil, že se mi to mělo docela dobře. Už jsem se zpamatoval z toho šoku, že jsem měl jako beztechnický teda. Ale dobrý, proto to teďko teda vezu takhle. Protože jsem byl na evidenčce a jinak to auto jako špatný není, jo. Ještě nutno říct, že já jsem ho koupil teda za 10 000 korun, takhle jak je. Takže ono není jako úplně o čem. Nicméně myslel jsem si, že bych ho zachránil, protože to má elektrický sedačky, vyhřívaný, má to ten telefonek, jo, tady, si to projdem. Ještě mám teda chvilku tady, takže si to projdem. No nicméně, hele, proč to nebudu zachraňovat? Můžem tady na to vylíst. A tady je první jako náznak toho, že tady něco se dělo. Tady je to vypraskaný, takže já si myslím, že na to něco asi někdy v minulosti spadlo. Tady je taky vypukřelej ten. A hlavně to nejhorší je teda tady v těch dveřích jako. Takže tady je to normálně nějaký vykytovaný celý a tohle prostě v mých očích nemá smysl jako vůbec zachraňovat. Ale vůbec to neřeším, bylo to za 10 000 korun, já jsem to koupil jenom kvůli vlastně spodku toho motoru, respektive motoru jako celému. Ostatní je prostě bonus, jo. Protože ono vlastně lidi mi, jak jsem to poptal na Instagramu, tak i co jsem volal na inzeráty, tak oni chtěli za ten motor tady dnes tento D5244T, tuším, že tam je, že to je takhle označený, prostě ta D5 120 kW, tak za to chtěli třeba 24, jo. Takže prostě pro mě bylo daleko lepší vzít tohleto, když mi to bylo nabídnuto, což teda jako děkuju Michalovi, že mi to dohodil takhle. Doufám, že jsme se neviděli naposled, protože má moc hezkou garáž a říkal, že možná chce natáčet videa, takže třeba ho někdy uvidíte. A vlastně mi dohodil tohle auto, což jsem moc vděčný, protože i Volvo dělal, takže říkal, že mi když tak s čímkoliv jako poradí, když budu potřebovat, což je jako super. Já jsem teda skončil se třema Volvama, jo. Hele, tak já do toho vlezu. No má to je funkční, má to jede, dvouhmota teda je velice špatná, ale má to ten telefon, jo, to jsem čuměl na tu dobu, prostě já jak jsem se modlil k těm Passatům, jo, tak tohle je úplně prostě tady to Volvo, ta V70 je na komfort úplně někde jinde, tady ten telefonek, jo, to je prostě hustý, jo, tady to nevím k čemu je teda, tady jsou nějaký vizitky tohle, no a má to multifunkci. Má to teda toho bufíka, je jebnutý sklo, ale to by takový problém nebyl. Má to 400 šedena, je to takže úplně stejně de facto, jak to stříbrný první. A ten motor jde tisíckrát líp tady v tom, není tak hlučný úplně. Takže si myslím, že to bude krásný dárce teda toho motoru do toho modrýho XCčka, co mám, co si chci jako poskládat vyloženě fakt pro sebe, jako na hezko, abych si ho nechal. No a hele, tady prostě ty sedačky, jak jsou pohodlný a tohle je jako super úplně. Takže mně se líbí, že tady to má černý vnitřek, no to se na nás dělat, protože já mám všechny auta světlý a je to prostě peklo. Tady nějaký věci, tohle tamhle, tady jsem dejchal, viď, klasika. No, vlastně jsem vypadal jak feťák, takže já tady z toho vyskočím. No hele, liťáčky, viď, tohle. A je to teda vlastně úplně stejná stříbrná, si myslím, jako je to XCčko stříbrný, takže tady můžu z toho použít krásně díly, které jsou teda stejný. Tady je teda ta spoušť v tom kufru, takže jo, tohle je prostě dobrý, no, tak mám aspoň zapalováč, no, nový kandiák ze včera, jinak bylo to teda tím, že ukazuje špatně,
palivoměr, jo, proč mi došla ta nafta. Takže nejsem debil, abych nejel, jako jel v to s prázdnou nádrží, ale prostě bylo tam tohleto, no. Takže jsme dolili, dojeli jsme a zbytek příběhu znáte, to už jste viděli, no. A tady na té straně to není, člověče. Takže já nevím. Něco se tam prostě stalo na té střeše. Já si myslím, že... No hele, tady... Já si myslím, že na to něco spadlo. A je to celý tady zlomený vejpůl. Normálně tady byl prostě lavor a... I když na to zaťukám, můžem to pak třeba změřit v nějakém dalším videu. Já si myslím, že prostě na to něco spadlo a oni to vyrovnali. Někdo předtím. No a jo, a tohle jsem vám ještě chtěl ukázat. Hele, tohle jsem vám chtěl ukázat. To je dobrý, jako. To, jak to má ten telefon, tak ono to má na mé v té hlavové opěrce. Takhle mikrofon nebo speaker. Nevím, co to je. To mi když tak napište dolů do komentářů. No hele, suma sumárum, já jsem hrozně rád, že jsem teda proto jel, i když mě to málem stálo papíry. A... vlastně celou sobotu úplně, díky těm skutečnostem, co se staly, už aspoň můžu mluvit. No a my to teďko tady z toho kuchnem, to už jsem rozhodl, že tady to prostě díky tí střeše nemá teda cenu v mých očích zachraňovat a bude to teda dárce pro tam ty dva kousky. Takže tam ty chci udělat na hezko a bude to, no. Toť můj skandinávský příběh. Pěkně jsem to naházel, tohle auto je ideální natahání, nejenom, že to žere jak svině, ale ještě vám to nahází to auto úplně zatím. No, takže tak, no. Koukneme se ještě na Boďu. Co, Bedřiško? Dobrý, v pohodě. Jo. No, hele, takže tady tím bych se teda rozloučil a doufám, že se vidíme u dalšího videa. A já vlastně jsem rád za to, že si budu moc aspoň zase udělat nějakou práci na těch autech, takovýchhle starých, naučit se hlavně na těch motorech, abych, protože na ten motor já jsem to nikdy nedělal v životě, jo, to je, abych měnil motor z jednoho auta do druhého, i když je stejný a to rád bych prostě jako měl za sebou někoho, aby mi aspoň říkal, co mám dělat a co nemám. Ono je to lepší, prostě pro sichro poprvý, snad to dopadne dobře, no. A zase se naučím nějaký nový věci, proto se hrabu v těch starých autech, protože jako prostě cítím, že se to potřebuju naučit, že tady to mi chybí prostě. Takže z toho důvodu se hrabu tady v těch krámech starých a více mě to baví v tom jezdit. Jako. Už to nebudu dál okecávat, hele, mějte se hezky a vidíme se zase příště, takže čus. Takže toto je osudný konec volvíčka stříbrnýho, který jsem přivez jako dárce tady kvůli motoru. Takže to se z toho vypreparovalo celý. Je vysupenej, vykanibalizovaný úplně celý. Co šlo, to jsem z toho vyndal. Čuky, čuk. A bylo to vlastně z toho důvodu, mě ho bylo líto, ale když jsem viděl tohleto tady odsaď to začíná, tak jsem to tady vyloupal, co se tady stalo, takže tady něco na to nejspíš spadlo v minulosti. Kdyby tady nebylo tohle, tak ho normálně zachovám, protože to bylo hezký auto. Ale díky tady z tomu, prostě co tady bylo, tak to nemělo cenu zachraňovat. Takže vykousaný úplně všechno z toho. Ještě mě tady sádějí tady ty čerpadla. Takže ty ještě z toho taky vyndám ještě v týdnu, no. A pak jede na svoji onu cestu poslední. Ještě tohle tady taky nenechám, no. To... z toho vykoušu. Jedeme dál! To ty moje sklíčko! No, a tady prostě, tady se děly věci, no. Všechno to, co... to, i pojistky jsem z toho vybrakoval. Úplně všechno, relátka, všechno. Nic jsem tam nenechal. Takže krása. No. Že to je stříbrný Volvo, tohle. Krasavec. Neuvěřitelný, že jsem s tím sem přijel, zaparkoval jsem a no, je to pěkný, no. Adios, amigos!
like that.